Český olympijský vítěz v moderním pětiboji David Svoboda rozporoval v rozhovoru pro Českou televizi zákaz účasti Rusů a Bělorusů na olympijských hrách. Teď se, co by voják a činovník sportovní komise olympijského výboru, ocitl pod palbou kritiky. Svým vyjádřením údajně zpochybnil ruské zločiny na Ukrajině. Na obrovskou vlnu emotivních reakcí zareagoval okamžitou omluvou. Tím ale věc zjevně neskončila. Stačilo pár vět pro veřejnoprávní televizi a David Svoboda rozpoutal bouři. První obětí každého válečného konfliktu je pravda. A třeba rezoluce Valného shromáždění, které velkou většinou s opravdu jenom několika výjimkami odsuzují ten konflikt opakovaně, tedy odsuzují Rusko jako viníka, jako agresora, to nemá být dostatečným třeba orientačním. Může to být klidně mýlka, co já vím. Já to nevím, nechci to rozhodovat. Ostrá kritika na sebe nenechala dlouho čekat a přilétla snad ze všech stran. Ministerstvo obrany se distancuje od výroků pětibojaře Davida Svobody, který v ČT relativizoval a zpochybňoval zločiny, jež Rusko páchá na Ukrajině, a schvaloval, aby reprezentanti Ruska a Běloruska startovali na olympiádě. Dlouhodobým kritikem návratu Rusů a Bělorusů na velké sportovní akce je i olympijský vítěz z Nagána Dominik Hašek. Považuji za velmi důležité, aby čeští olympionici se k tomuto bez výjimky všichni pokud možno vyjádřili a aby se rozhodli, jestli člověka s takovýmito názory chtějí mít ve svém čele. Jeden z mála, který se Svobody zastal, je další olympijský vítěz Lukáš Polert. Že první obětí každého válečného konfliktu je pravda, si myslím také. A stejně tak jako David s ruskou agresí na Ukrajině, též nesouhlasím. Na sociálních sítích to Svoboda pořádně schytal. Olympionik rychle přispěchal s vysvětlením a omluvou. V žádném případě neschvaluji válku na Ukrajině, ani nemám důvod obhajovat politiku Ruska nebo Běloruska. Jde mi pouze o obranu nevinných sportovců a aby politika do sportu co nejméně zasahovala. Bohužel některá moje vyjádření vyzněla nešťastně. Nebojte se, nejsem na špatné straně. Odpusťte mi prosím ten úlet a nezlobte se na mě. Díky. A co na to Dukla, pod kterou moderní pětiboj patří? Určitě se o tom budeme bavit a budeme se domlouvat s našimi nadřízenými, jakým způsobem budeme pokračovat dál. Podle ankety komise sportovců ČOV ani mezi sportovci vlastně nepanuje shoda. Proti účasti Rusů a Bělorusů na velkých akcích je striktně jen necelá polovina z oslovených 208 sportovců. Jen o něco menší skupina by to s určitými výhradami nebo dokonce bez výhrad akceptovala. David Kolář, CNN Prima News. A reagovat teď budou mý hosté, kteří přijeli pozvání do studia. Vítám tady senátorku Miroslavu Němcovou z ODS. Dobrý večer, pěkný vítejte. Večer. Je tady také paní senátorka, nezávislá senátorka Daniela Kovářová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dorazil Michal Canov, zvolený za starosty pro Liberecký kraj. Dobrý večer. Dobrý večer. A senátor Lukáš Wagenknecht z Pirátské strany. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. Paní Němcová, případ Davida Svobody. Je to sportovec, ale i voják, olympionik, činovník komise sportovců Českého olympijského výboru. Ministrině prověřuje možnost, jak ho potrestat. Je ta reakce odpovídající stavu věcí? Já jsem si s ním docela lámala hlavu dnes večer. Ten rozhovor jsem si pustila včera až někdy pozdě v noci, až jsem na to měla čas a už jsem viděla, jak sociální sítě mi to vaří, to téma, ten rozhovor, který poskytl. A já jsem s tím jeho rozhovorem nesouhlasila v tom názorovém slova smyslu, kdy on velmi spochybňoval tu existenci války samotné. Pořád trval na tom, že se zastává nevinných sportovců, ale neuměl oddělit, jako kdyby ti mrtví ukrajinští sportovci si za to mohli sami, za to, že už nemohou jet na tu olympiádu. Takže já sama jsem i na ty sociální sítě dala takové docela ostré vyjádření proti tomu, jak vyznělo pro mě tady tohleto interview s panem Svobodou. A ptáte se mě na ten možný trest, tak já si myslím, že asi o trestu bych nechtěla mluvit. Já bych chtěla mluvit spíš o nějaké edukaci a líbilo by se mi, kdyby například ve spolupráci s naší ambasádou na Ukrajině v Kyjevě paní ministryně zařídila, aby se mohl pan Svoboda tam jet podívat, seznámit se s těmi olympioniky, kteří by za normálních okolností, pokud ještě žijí, tak by jistě rádi na olympiádu jeli ti ukrajinští a vysvětlili by mu, co se děje, poskytli by mu veškeré materiály. Což mu tedy nabídla, paní ministryně říkala, ať jede na Libavou pomáhat s výcvikem ukrajinských vojáků. Já bych to viděla takhle, že si myslím si, že by to bylo vhodné. Paní Kovářová, jak to též vidíte vy? Mluvíme o svobodě slova nebo mluvíme o Davidovi Svobodovi jako někom, kdo zkrátka dobře se neobratně vyjádřil?
A nebo mluvíme o něčem, co se má opravdu řešit nějakým, řekněme, exemplárním trestem? Je to klasický příklad honu na svobodu. Svoboda slova umírá jako první. Dopustil se trestného činu? Je třeba potrestat toho člověka za jiný názor? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že naopak my politici, i ministrině, i celá vláda bychom měli podporovat více názorovou společnost. Platí tady ten, promiňte, že vám do toho skáču, ale platí tady tento metr, hovoříme-li o člověku, který, řekněme, reprezentuje nějakou část sportovců, reprezentuje sportovce, kteří jsou v olympijském výboru. Zkrátka dobře, to není někdo, kdo běhá po hřišti jenom, ale je to někdo, kdo nějaký se staví do čela nějaké skupiny lidí. Platí to úplně pro každého. Platí to pro každého politika, pro každého občana. Musíme si uvědomit, jaký signál to vysílá pro veřejnost. Veřejnost se po této dnešní reportáži, po té, co vidíme paní ministryni, která hledá způsoby, jak ho potrestat za jeho názor, tak se bude bát říkat svůj názor. My to totiž teď tady máme společnost, ve které ta část veřejnosti, která sdílí ty mainstreamové názory, které zastává vláda, tak ta má pocit, že se vůbec nic neděje, že je v klidu. Ale ty opačné názory, ty jsou trestány, dehonestovány a ti lidé potom procházejí autocenzurou a mají pocit, že svoboda slova umírá. Lukáši Wagenknechte. Tak já to vidím ve dvou rovinách. První je, co já si s panem Svobodou nestotožňuji, to, že on de facto opravdu spochybňoval nebo relativizoval jako to, co se děje na Ukrajině. My to se natočíme dlouhou dobu. My jsme měli několik tady zástupců z Ukrajiny, kteří nám ukazovali ty věci v reálu. My jsme dělali ty záběry třeba z místa. A nevím, jestli dokáže ty informace vyhodnotit jako objektivně, nevím, ale podle mého názoru to je špatně. Druhá věc je, tak je podstatná to, jestli by ty olympijské hry měly být za účasti ruských a byly ruských sportovců nebo ne. Opět v Senátu jsme to také debatovali, měli jsme nějaké usnesení, které jsem podpořil. My jsme vyzvali, aby se neúčastnili. Toto už je jeho názor a tam já bych to nechal, měl se vyjádří. A k té paní ministrni, já osobně bych nešel těch honů na čarodějnice, protože tím naopak z toho člověka děláme oběť. Je to hon na čarodějnice? Tedy myslíte si, že David Svoboda udělal neobratnost, která tedy není chvályhodná, je opovržení hodná, ale nezaslouží si to tedy exemplární tresty? Myslím si, že to nebylo vhodné a on se za to i omluvil, takže z tohohle pohledu vlastně on dneska jsem koukal na sociální sítích, vyjádřil to, že to bylo špatné vyjádření a já to vnímám tak, že to je jeho názor. Já bych očekával od politiků i od paní ministra něco konkrétní krok a ne, že budeme říkat, že něco uděláme. To je to právě, co vždycky v té debatě zvíří prach. My čekáme teďka, budeme řešit nějaké řešení, co přijde. Neskaka, buď to je nějaké pochybení v rámci jeho zaměstnání v armádě, nebo není, já to nedokážu posoudit. Pokud je, ať nese odpovědnost, pokud není, tak by to mělo být řešeno rovnou na rovinu. Ale abychom vlastně tady vytvářeli ten prostor toho, že se něco bude dít, já to vidím jako negativní a děláme se čeká pouze oběť. Pane Cenové, politika do sportu nepatří a možná i naopak, tím se nějakým způsobem částečně hájil David Svoboda bezprostředně. Netahejte nás do toho, máme svoji autonomii, nechte nás sportovat. Jak vy vidíte tenhle příběh? Víte, nejdřív k tomu Davidovi Svobodovi. To vyjádření bylo nešťastné a nevhodné. Nicméně omluvil se. Takže já bych jako ho nechal dál žít a nepronásledoval a nevymýšlel tresty. Ale to, co je podstatné podle mého názoru, je, jak dosáhnout toho, aby tam ti sportovci opravdu nebyli. To si může říkat David Svoboda, co chce, ten to neovlivní. Myslím, že by měla naplno zapnout česká a evropská diplomacie. Jednak by si měli schrotit Tomase Bacha, který je jako šéfem Mezinárodního olympijského výboru. A pak teda obět všechny země v Africe a v Ázii, které sice v OSN odsoudili ruskou agresi, ale olympijské výbory jejich vlastně souhlasí s tím, aby ty sportovci byli. Tam se musí naplnout úkol. Já se bojím hrozně jedné věci, že se ta olympiáda přiblíží. Ať to tady budou sportovci odsouvat nebo ne, tak prostě ty ruští a běloruští sportovci tam budou, jako že tam budou startovat. A zvykne se otázka, jestli nebojkotovat olympijské hry. A to já bych hrozně nerad teda.